The Last of Us. Hra, která vyšla před zhruba 10 lety. Hra, o který se strašně moc mluvilo. A přesto je to hra, o který já v podstatě nevím vůbec nic. Nikdy jsem ji nehrál a nikdy jsem ji neviděl. A konečně je tady den, kdy se mi tady ten, řekněme, nezájem o tu hru nebo to, že jsem tomu hypu nepropadnul, svým způsobem vyplatí, protože si ji teďko budu moct zahrát tak, jak bych si ji už tehdy zahrát chtěl, když jsem o ní slyšel. Na kompu, na klávesnici a myši. A tak, aby vypadala nějak opravdu pěkně. Ne, že by na té P4 nevypadala dobře, ale tady, když už vidím ty možnosti, které to tady nabízí, tak to vypadá, že se s tím opravdu vyhráli a že bude na co koukat. Já si tady víceméně teďko můžu povídat, jak se mi bude chtít, protože ono to vytváří shadery a píše se to vpravo dole. A plně na tom pracuje můj procesor. A právě když jsem si tu hru pokusil zapnout, tak mi nedoporučila, abych hrál, dokud se to nedokončí. A protože já nechci, aby se to tady nějak sekalo nebo tak, tak si rád počkám. Takže zatím se můžeme podívat, co vlastní PC verze Last of Us nabízí. Jsou to poměrně hodně detailní detaily nebo nastavení ty grafiky. Ačkoliv občas přesně nechápu, proč je něco uzamčenýho. A nejde s tím hnout. Možná je to tím, že když se tady zvolí ten preset ultra, tak už s některýma věcma nejde hnout. Jinak hra podporuje DLSS i... Tady to někde máme. I FSR 2. Já se to pokusím hrát bez jakýhokoliv upscalingu, pokud to bude možný. Ano, tady je to. Ale je super, že tady obě tyhle ty technologie jsou. No to je takhle na úvod zhruba asi úplně všechno. Já si počkám, až se mi vyrenderuje u shadery. A potom konečně zjistím, o čem tady ta hra vlastně je. Tak, kompilace shaderů je hotová a je dobrý říct, že aby to bylo vyloženě o tom, že to zmáčknu a začnu nahrávat, žádný testování, nic. Čistý first feel. Tak si to za chvilku budu muset na chvilku pauznout, abych otestoval, jak to nahrávání vypadá a jak je vyvážený zvuk. A když už mluvíme o tom, co je vyvážený, tak normální obtížnost, která údajně poskytuje vyvážený zážitek, se zdá být úplně ideální. No ovšem, ale nevím, co to znamená před objednávkový bonus. Bonusový doplňky a zbraňový díly. Ale jo, proč ne? Permanentní smrt, ne, děkuju. Dobrá. Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night. Hey. Scoot. Monday at work, huh? What are you still doing up? It's late. Oh, crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it? Honey, this is... It's what? Nice, but I think it's stuck. It's not... What? No, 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 no. Oh, ha ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage then. Yeah, you wish.
I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's some... Uncle Tommy? Hello? Tak, všechno mám otestovaný, hru jsem ještě trošku přidal. A je na čase se do toho pustit. Oh, dang it. I forgot to give this to him. Aha. Ještě nejsi skamenělina. Zatím. Všechno nejlepší. Milý táto, něco ti řeknu. Pořád tu nejsi. Nesnášíš hudbu, kterou mám ráda. Pohrdáš filmy, které se mi líbí. A přitom pořád dokážeš být každý rok nejlepší táta. Jak to děláš? Všechno nejlepší, tatínku. Miluju tě, Sára. Přemýšlel jsem, jestli to hrát na ovladači nebo klávesnici s myší. Ale, no a víceméně celý Uncharted jsem o tom nezavřel hubu, o tady těch věcech. Právě Uncharted mě přivedlo na tu myšlenku, že bych se ovladače neměl dotknout. Nechci říct, že mý schopnosti střílení v Uncharted byly nějak špatný, jo, dobře, byly hrozný. A nevím, jak moc se bude střílet nebo něco podobného dělat tady, ale úplně bych to neriskoval, protože už během toho Uncharted mě z toho krvácely oči. Texas Herald. Záhadná infekce způsobila 300% nárůst. Oblastní nemocnice pod návalem pacientů. FDA rozšiřuje seznam kontaminovaných plodin. Očekává masivní stahování produktů z trhu. Úřad pro kontrolu potravin a léčiv po celé zemi pokračuje ve vyšetřování plodin, které by mohly být kontaminovány plísní. Původní seznamy rozesílené celostátně prodejcům varovaly před plodinami dováženými z Jižní Ameriky. Nyní se však rozsah rozšířil i na Střední Ameriku a Mexiko. Několik společností již dobrovolně stáhlo své potravinové produkty z regálů obchodu. Úřad pro kontrolu potravin a léčiv, FDA, má zveřejnit rozšířený seznam potravin, které spadají pod jeho, bylo pokračování na straně 3. Policie. Šílená žena zabila manžela a tři další. Střet s místními strážci zákona včera večer skončil krveprolitím, když policie reagovala na několik tísňových volání ve Westlake Hills. Po objevení děsivého místa vraždy byli policisté brutálně napadeni Sandrou Riversovou, která se v objektu nacházela. Takže si to shrňme, začaly se tady objevovat divné potraviny, které byly pokryté plísní. A začaly se tady, jakže to tady stálo? Objevovat podivný místa vražd, to začíná připomínat Resident Evil děsivě. Trošku jsem nakouknul do diskuzí na Steamu a je docela zábavný, jako nechci se nikomu smát, spíš mě to udivuje, že někdo to myslí vážně. Že to, některý lidi si tam stěžují na to, že to ta hra nejde zapnout. Na 1050 a podobné věci. OK, tady je něco seriózně špatně. Tady jsou zombí, že jo, nebo nejsou? Dad? Já nevím, jako já občas budu mluvit jak debil. Pro některý to je 10 let, 10krát dohraná hra třeba, a pro mě je něco úplně novýho.
8 missed calls. Where the hell are you? Call me on my way. On se jmenuje Tommy? Ne, jo, takhle, Tommy mu píše. Já narážím na to, že jeden takovej spoiler se ke mně dostal. Ten se týká ale Last of Us 2. Protože tam to bylo tak strašně vyhrocený, že to proniklo i těma mýma kruhama a dostalo se to bohužel až ke mně. A přísahal bych právě, že ten chlápek se jmenuje Joel. Nebo tak nějak. Přijdu domů až pozdě v noci, tak si klidně objednej nějaký jídlo. Uvidíme se ráno. Táta. No jo, jenomže tady se dějou docela nepříjemný sračky venku. A nemám teďko na mysli to štěkání psů, to je jenom vedlejší efekt. There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Has anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick. What kind of sick? Jimmy! Dad! Honey, come here. Come here. Jimmy! Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you. Don't! You shot him. Sarah. I saw him this morning. Listen to me. There is something bad going on. We have got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Tell me. Come on. Come on. Where the hell you been? You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here. This ain't half the people in the city lost their minds. Can we just please go? Some sort of parasite or something. You gonna tell me what happened? Later. Hey, Sarah. How you holding up, honey? I'm fine. Can we hear us on the radio? Yeah, sure thing. Thanks. Tam ale spíš než hudba budou nějaký děsivý zprávy, ne? Ale dobrý vidět, co se děje, to vlastně není vůbec špatný. We're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up. They say where to go? They said, army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County. We need to get the hell out. Take 71. 71, that's where I'm headed. Did they say how many are dead? Probably a lot. They found this one family all mangled inside their Tommy. House. Right. I'm sorry. Christ, how did this happen? They got no clue. But we ain't the only town. At first they were saying it's just the south. Now they're going on about the east coast, the west coast. Holy hell. That's Lewis's farm. I hope that sumbitch made it out. I'm sure he did. Are we sick? No, of course not. How do you know? They said it's just people in the city. We're good. Didn't Jimmy work in the city? That's right, he did. We're fine, trust me. All right. Takže tady uniknul nějaký virus? What do you think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joel. So do we. But we have room. Keep driving, Tommy. Stop! Ono je to hnusný, ale je těžký se rozhodnout správně. Když těmhle bych... No, je to fakt těžký. Oh, this is bad. Everyone and their mother had the same damn idea. We could just backtrack and... Hey, what the fuck, man? Let's go! Holy shit. Turn us around. Oh my god. Tommy! Tommy! Holy shit! What the fuck just happened? What the fuck just happened? Did you see that? Yes, I saw it. God damn.
Turn here. No. Come on, people, move. What are they running from? Get us out of here. I'm trying. Oh, no. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through them. Then go back up then. They're behind me, too. There. Hold on. Go. Look out. Daddy? Hey. Get back. Okay. Takže na moji otázku, zda jsou v této hře zombíci, už mám docela jasnou odpověď. Give me your hand. What is it? My leg hurts. How bad? Pretty bad. We're gonna need to run. Oh, God. You keep us safe. We're coming. So hold on tight. Okay. No dobře, tady se to zasralo docela slušně rychle. Daddy, I'm scared. Just keep your eyes closed, honey. Snažím se do toho zatím úplně moc nekecat, než se tady trošku zorientuju, co se tady děje. A je pravda, že tady je rozhodně v čem se zorientovat. Ale je to těžký, oni se všichni chtějí dostat pryč, ale všichni se nemůžou dostat pryč. A první věc, kterou vypnu, bude ten skurvený motion blur. Keep going! Find a way out of here! Come on! Go! Move it! Get to the highway! What? Go! You got Sarah! I can outrun him! Uncle Tommy? I will meet you there! Hurry! Tak tohle je ten Tommy, který mu tam psal na ten telefon. He's gonna be fine. We're almost here. Možná, že mi mohl hodit tu bouchačku. Aspoň bych si strčil do kapsy, jasně, jako. Jemu se by se taky hodila, ale já tady mám kurva dceru. Chci se otáčet, no právě. No, aspoň, že tak. We need help. Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Daddy, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Yes, sir. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Please don't. Oh no. Sarah. Move your hands, babe. I know, baby, I know. God. Listen to me, I know this hurts.
You're gonna be okay, baby. Stay with me. I want to pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby. Please. I know, baby. I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. To nám to pěkně začíná. No tak jo, něco se tady seriózně zesralo. Vypadá to, že přes nějaký potraviny se sem dostala jakási podivná nemoc, která z nějakého důvodu vypukla právě teďko. Jasně, dělali vakcíny, OK. Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low. A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks. Their public charter calls for the return of all branches of government. Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies. You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies. I'm coming. How was your morning? Want one? No, I don't want one. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy. You want to explain this? I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? Yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? That's funny. At least find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Son of a bitch, he's smart. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse in Area 5. Can't say for how long, though. Well, I'm ready now, yeah? Oh, I can do now. Checkpoint's still open. Well, you got a few hours left until curfew. Well, we better hurry up then. Tak, motion blur je vypnutý. Je hezký, že tam dokonce dali možnost od 1 do 10. Jakože už jedna je dost a dát si tam 10? To už člověk jako fakt musí vědět. Co má a co nemá rád. No
No tak jo, 20 let uplynulo, ale kde to kurva jsme? Předpokládám, že svět je teď trošku, ano, přesně takově... Look at that. Ration line hasn't opened yet. Must be running low again. Přesně takovej, jaký bych očekával. Totalita, všichni bouchačky. A všude to vypadá, jako kdyby tady byla válka. No kdo ví. Jo, nevypadá to dobře. Aspoň, že hra jako taková vypadá dobře. Jasně, jinak to ani neumím. Tak jdeš pro ty papíry? Nebo něco takového si tady před chvílí říkala, takže... Já tam klidně půjdu, ale jestli mi dají pažbou přes držku, tak budu pěkně nasraný. Tihleti Fireflies budou nějaký teroristi? Počkej, Esko a... jasně. Protože už v tom intru se o nich mluvilo jako o někom, kdo je zodpovědný za nějaký dva útoky. A tohle vypadá... No dobře, uplynulo 20 let, těch útoků mohlo být víc. OK, počkej. To je trošku divný, ale dobře. 2, 7. Proč je to takhle daleko od sebe, proboha? A tamto čtvrtý je... Čekat. Ježiš, jo, takhle, 3. To nechápu. Proč 1 není 1, proč 2? 2 je 2, OK. Tam se někam dostáváme konečně, OK. 1, jo takhle, to je 1 jako 1 lékárna, skvělý. Hele, dobře, nad tímhle nikdo moc nepřemýšlel, ale to teď nebudu řešit. Budu tady mít plno času určitě se nad tím rozčilovat a proklínat každého skurvence, který tady tu zasranou píčovinu vymýšlel, ale dobře. Cute. Hey Tess, you see that shit? I was there. Hey, how's the east tunnel looking? Yeah, it's clear. I just used it. No patrols. And where are you off to? Gonna pay Robert a visit. You too? Who else is looking for him? Marlene. She's been asking around, trying to find him. Marlene? What do the Fireflies need with Robert? You think she'd tell me? Well, what did you tell her? The truth. I got no idea where he's hiding. Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon. Yeah, see you around. Já spíš tak nějak nerozumím přesně tomu, jaký my máme postavení v tom světě. Jo, protože jako my jako Joel a Tess třeba. Normální lidi. Protože v jednu chvíli má v podstatě rodinu, nebo aspoň dceru, nevím, kam se poděla jeho manželka, ale nikdo tam o ní nemluvil. A z ničeho nic je tady kompletní totalita. No, 20 let, OK. It's been quiet. No signs of military or infected. That's what I like to hear. Joel, give me a hand with this. Každopádně to nevypadá, že by tady běžní občané měli zrovna nějak hodně prostoru nebo tak, když tady musí oceňovat skříň, za kterou je díra.
Ale třeba je to jenom oblíbený způsob, jak tady trávit volný čas. Let there be light. God, this place reeks. I need to wash me to throw away down here. Let's grab our gear. Our backpacks are still here from last time. Doufám, že gear znamená nějaká, ano, aspoň bouchačka. Not a lot of ammo. We'll make your shots count. Plynová maska. OK, zajímavý. All right, Texas. Boost me up. A počkej. Takže mířit, střílet, jasný, to zkoušet nebudu, protože těch nábojů není tolik, to vypadá. OK. Wanna boost me up? Potom je tam ještě nějaký rozšíření The Last of, ne počkat, The yes, Left Behind, myslím. A když jsem na to najel myší v menu, tak mi to ukazovalo, že bych to určitě neměl zapínat, pokud jsem nedohrál základní hru. Je mi trošku divný, že ta grafika žere, když to tak řeknu, tak málo, jo, to. Klidně by mohla žrát víc. Tak o 50 W. No ale dobře. Be careful. When am I not? That a trick question. Jo, jsem rád, že jsem se nevydal žádnou cestou toho PS3 emulátoru, protože to by rozhodně nevypadalo takhle dobře. Ain't been out here in a while. It's like we're on a date. Well, I am the romantic type. Got your ways. Bylo by to rozbitý, vypadalo by to hůř jak na low detaily a některé grafické efekty by se vyloženě bugovaly. Já jsem na to koukal jako občas taky jednou za dva roky, jaký je ten status emulace PS3. A byla to docela tragédie. Jo, ale tohle je pěkný, tyjo. Fakt pěkný. Ale někdo hledal žebřík, tady shodou okolností nějaký leží. Ladies first. Lady, you must be thinking of someone else. It's all relative. This way. 20 let od toho, co se ti staly takový sračky a stále gentleman, to si zaslouží uznání. Tak, já se to tady budu pokoušet projít, ale baterka, pěkný. Projít úplně všechno. Protože by tady mohly být nějaký, ale zrovna, je to sběratelský předmět nebo něco v tom stylu, ne? David Michael, Vigil 102. A nebo nějaký papíry. A nebo nějaký nápisy na zdech. Držte se dál od Worcesteru. Ukliďte si a tak dál. Melissa. No tak jo. Down through here. You think Robert still got our guns? For his sake. He better. Look, once we get our merchandise back, it should be easy to unload. Well, speaking of merchandise, when's that next shipment due? Oh, we're meeting Bill next month. More pills, lots of ammo, supposedly. Hold up. Spores. Ah, tak proto ty masky. Já jsem si říkal.
A to si můžu nasadit nějak sám, nebo to je automatický? There's our culprit. Body's not that old. Better keep your eyes and ears open. Takže když někdo zemře, tak to zanechá takovýhle, jak to říkala, spory. Věci, které jsou ve vzduchu, se tady vznáší a tak. A není dobrý je vdechovat. You okay? Yeah. Damn ceiling's falling apart. Be careful. Easy. Jesus. Watch it, watch it. Help me. My mask broke. Don't leave me to turn. Ale já nevím, jak tady fungují ty pravidla. Já bych mu pomohl, ale... Jo, takhle, on chce, abych ho zabil. On se jenom nechce proměnit a nechce se stát jedním z nich. To není o tom, jestli ho mám zabít nebo vytáhnout. To je o tom, jestli ho mám zabít a nebo ho tu nechat. No, tak snad to na druhé straně bude příjemnější než tady. Nedá se nic dělat. Sice ještě nemám skoro žádný informace o tom, jak moc je to tady všechno v prdeli, ale vypadá to, že docela poměrně hodně. Ale běží to docela dobře, ta hra. Na to, jak vypadají některé záporné recenze, které jsem si zběžně pročet během toho, co se mi kompilovaly ty shadery, tak... Je to příjemný překvapení. Aha, a to musím to pořád držet? Musím, ok. No dobře, takže stealth je možnost, to je dobrý vědět. A tady bychom to mohli možná obejít, možná ne, to nedává smysl obejít. Zabij toho druhého, test! Kurva vole, to je zase aim. Tak moc se snažíš mířit na hlavu, až to střelíš úplně kam do řiti, skvělý. Ale ne, já jsem chvilku přemýšlel, jestli náhodou není možný používat třeba nějaký, já nevím, nůž nebo něco podobného na blízko. Kdo ví. Ne, fakt, jakou má tohle tu kurva logiku? 7? Jo, takhle, ono je to myšlený, ne, na numerický klávesnici to nefunguje, v tom případě je to absolutní sračka. No dobře. Tak tady v tomhletom případě to vidím na kolečko spíš. Co to je? To vypadalo jak tyčinka. A když jsme u toho, tak tady na té osmičce je něco, co vypadá buď jako část Lega, anebo hodně děravý emmental. Je tady nějaká mapa? Není.
Ale někde tady byly schody nahoru. Tamhle. Přemýšlím, kdyby tady byly nějaký papíry. Občas. Jo, známe to. Různě rozházený dokumenty. Má to Amnesia, má to Uncharted a tak dál. Který by občas prozradili něco o tom světu, tak mě by to strašně moc pomohlo. Ale. No. To mě pos... Když to teda bude přečíst na tyhle tý... No proto, to už je lepší textura. Už jsem se chtěl nasarat. Že si někdo dělá prdel, že tady nechá PS3 textury v tom. Ahoj brácho, byli jsme tak blízko. Sedím tady za zdí a vím, že vnitřek zóny už neuvidím. Když jsme čekali, až se objeví pašerák, aby nás převedl, zaslechli jsme, jak se blíží oddíl vojáků. Spanikařili jsme a vlezli do tohohle baráku, aby jsme se před nima schovali. Nikdo z nás si sporu nevšiml, dokud nebylo pozdě. Všichni jsme nakažení, máme jenom pár hodin, na nejvýš den. Doufám, že je ten pašerák na cestě sem, abych mu aspoň mohl dát tenhle vzkaz pro tebe. Měl jsem tě poslechnout a jít do zóny s tebou, když jsem měl možnost. Teď už je pozdě. Měj se, Mark. No dobře, to možná trošku vypovídá o tom, jaký tady mají běžní lidi možnosti a postavení v tom světě. Ale tohle je dobrý. Víc takových papírků. Ale míň takových kretenských schodů ovšem. Nebo děr teda, schody mi pomáhají. Schody jsou dobrý, když je člověk idiot a spadne do díry. Ale co to jako kurva je za textury tady zase? No tak. No proto. Ale jo, zatím to hra působí velmi dobře. Mám rád příběhové hry a takový, kde je možný postupně objevovat, prozkoumávat, číst něco, co tam někdo zanechal třeba, ale tohle mě začíná slušně srát. Jakože já mám ještě pořád 2 gigabony v paměti grafiky, takže klidně si to tam nasyp, pro mě to vůbec nevadí. Počkej ještě. No dobře, tak ten svět je asi opravdu špatný. Lidi tady spí na takovýchhle příšerných madracích a tohle to vypadá jako něčí příbytek. Ne přípitek, ale příbytek. To je v pořádku. S Uncharted víme, že pokud ho tam dáme zpátky, tak bez tak praskne znova.
Jo, ty chceš, abych tam pro to vlez, jo? A podal ti to. Ale to vypadá, že ta hra neumí využít více jak 10 GB RAM. To je docela blbý. To by možná vyřešilo některý tady problémy s tím. S tím, s těma texturama skurvenýma. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. Ne, že mi... Dobrý. Sice jako dostat takhle prknem přes držku by člověka probralo výrazně líp než kafe, ale já si myslím, že to není úplně potřeba. No dobře. Tak jo, tak jsem to špatně předpověděl. Tak tady nepraskne prkno, tady... Ach jo. Ale dobře, takže se tady dá odvést pozornost, to je dobrý vědět. Dá se s tím někoho praštit. OK. Jasně. Tohle to chápu, že je asi hodně důležitý na tom ovladači, ale tady s tou myší mi to přijde úplně zbytečný. OK, takže zbraně mají životnost, ale životnost není ovlivněna rozbitím skla. Fajn. Ale tohle je dobrý, to jsou dobrý tipy. Ale nechci tady strávit půl hodiny jejich čtením. Tak co, je tam aspoň to spíčený prkno, nebo ho tam zase budu muset dát zpátky? No ovšem. Možná, kdyby mě ta hra napřed upozornila dopředu, že to mám vyvažovat, tak by to dopadlo trošku jinak. Here, pass it to me. Tak, pokus číslo 2. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. No možná bych nemusel tady na to čumět a mezi tím tam dojít, že jo? To by taky nebyl úplně špatný nápad. A kamže to vlastně jdem? Je to někde tady napsaný? Není. A když už jsme u toho, v tom menu, tak proč ta hra, kurva, využívá jenom 10 GB RAM? Ha? Já tady z toho ani nechápu, kolik to vůbec nadetekovalo. Mně připadá, že ta hra věří tomu, že mám 8 GB. Fakt ne, je tady 12. Ale co? To můžu vyřešit potom kdykoliv. Jo, to je dost možný. Akorát bych tady uvítal třeba nějakou, řekněme, brokovnici. Já jsem vždycky říkal a říkám to už od doby, kdy
se ještě hrálo Left 4 Dead 2 hodně aktivně. Že pokud někdy bude zombie apokalypsa, tak já chci brokovnici. You know he's expecting us. Well, that'll make it more interesting. Good to go. Come on. Hey, Tess, hey, Tess. Hey, Bradley, how you doing today? Not right now, know? Terrence. No, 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 it's good. Look, not now. You hear me? Okay. Can you do that? Okay, takže tohle je nějaký další tábor lidí, který si to tady postavili, aby k ním nemohli ti parchanti zvenku, chápu. A očividně se tady dá sehnat všechno od bot přes grilovanou krysu. Toto pěkně začíná, to už radši tu botu. Až po starý dobrý nářadí, kterým se taky dá možná i něco zabít. I když lidská touha po zábavě a adrenalinu očividně nezmizela. Who's that? An old headache. Don't ask. What do you want? Co bych po tobě asi mohl chtít? Vypadá to, že tady máš rozehraný karty sám se sebou. A že už ani nevíš, kolikátý máš pivo. V pořádku, jen si to bruž dál. Já ti to nechci vzít, já se jenom dívám. V pořádku. Je fajn, že ještě furt existuje něco takového jako potěšení z plyšové hračky. A co je kurva tohle? Hledá se kvůli příslušnosti k světlonošům. Marlene, popis, věk 40 až 50 let, výška 170, váha 55 až 60 kilo. Postava střední. Zaměstnání dělnice, komunitní organizátorka. Jizvy a znamení. Jizva na hrudi, těsně pod klíční kostí. Barva vlasů černá. Oči hnědé, rasa Míšenka. To se ještě něco takového smí napsat, jo? Do videohry, která vyšla v roce 23? Ty vole. Národnost americká. Výpis z rejstříku trestů. Podezřelá je hledaná pro několik obvinění, včetně terorismu, vraždy, spiknutí za účelem vraždy, padělání, úplatkářství, loupeže a dalších obvinění vyplývající z organizování a vedení teroristické skupiny známé jako Světlonoši. No, milá slečna, že? Pozor. Podezřelá by měla být vždy považována za ozbrojenou a nebezpečnou. Je dobře chráněna a mnozí si ji váží. Očekávejte odpor veřejnosti proti jejímu zatčení nebo popravě. Pokud tuto osobu uvidíte, ohlaste to na nejbližší velitelství Fedra. Informace vedoucí k jejímu dopadení budou odměněny. Odměněny. OK. We should get a move on. Ale v pořádku, když jsem se na to podíval poprvé na ten obrázek, tak mě napadlo, jestli to nejseš ty, jo, ale je fakt, že dosud jsem si tě pořádně neprohlížel a ten popis na tebe vůbec nesedí, v pořádku. I tak by mě to vůbec nesralo. I'm looking for Robert. He come through here? Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now.
Až to bude tak zhruba hodina, tak bych to klidně stříhnul jako takovej... Jo, začátek. Samozřejmě. A šel bych se podívat, proč ta hra věří tomu, že mám 8GB grafiku. Kurva, ty vole, já se... Here we go. Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Fuck this. Take cover! No, to nám to. Yeah. I'm gonna fucking kill you! I'll cover you. Get the angle on them. Čekat, takže jako stealth? Teď ten ví, ne, že tady jsme. No jasný. Já jsem si... Po 10 letech jsem si postavil desktop kvůli tomu, že notebookové grafiky už mě začaly srát tím, že měly málo paměti. A úplně to dojebala Nvidia, když představila specifikace řady 4000. A tam všude zase 8, až někde u 70 tisících. Začíná teprve těch posraných 12. A to jsem fakt věřil, že bych mohl jít do té 480. Ale když to stojí skoro jako ojetý auto, no to úplně. Tak to jako zase nevidím jako úplně rentabilní. Jenom kvůli tomu, že je to přenosný. A teďko mi tady nějaká hra bude tvrdit. Že mám 8? Na to bych se kurva podíval. Give me your hand. There you go. Over here, Joel. Hele, to ani nevím, jak jsem to udělal, ale vypadá to, že tady je kraftění. Zdravotní souprava. OK. Schopnosti. Aha, takže dokonce vylepšování. Zdraví. Naslouchání. Rychlost kraftění. Rychlost léčení. Ten klikr to bude nějaká potvora, že jo? To nebude člověk, který ho baví klikat ten na myši. No to je jedno. Ale tohle jsem ještě někde našel, ani nevím kde. Stádia infekce. První stádium. Runner. Nenechte, aby vás obklopili. Houba Cordyceps přebírá kontrolu nad motorickými funkcemi oběti. Infikovaní v prvním stádiu jsou rychlí a hbití. A obvykle se pohybují ve skupinách. Nenechte, aby vás obklopili. Stádium 2. Stalker. Ukrývají se a své oběti přepadají. Sledujte své okolí. Třetí stádium. Clicker. Ano, takže to je nějaká potvora. Nevidí. Jsou zcela slepí, mají však zostřený sluch a k vyhledávání kořisti používají echolokaci. Držte se od nich dál. Infikovaní ve třetím stádiu jsou známí zuřivými útoky a extrémně nebezpeční. A u čtvrtého stádia radši není napsaný vůbec nic. OK, že runner vypadá jako normální člověk, který si na sebe napatl krém. Stalker vypadá jako někdo, kdo si strčil hlavu do květníku s kytkou a zapomněl, že ji tam má. Třetí vypadá jako něco z amnézie a to čtvrtý, jo, to je ustřížený, proto já myslím, že když tady bylo to B a otazníky, takže třeba někdo ještě ani neví, jak to vypadá, ale očividně to jenom někdo ustříh z toho. No super, tak jsem rád, že to budu moct zjistit. Tak, co tu máme tohle? Mapa KO Boston. Aha,
Jo, takováhle mapa tu je. To je docela dobrý. Mapa bostonské karanténní oblasti. No jo. Jenomže já už jsem si trošku zvyknul na ty hry, které ukážou takovou tu šipku, vy jste tady. A s normální mapou už pracovat neumím. A ne, to... Ale to bude v pohodě. Já jasně, úplně tomu rozumím. Jo, to je jasný, to, jo. Jasně, podle této mapy, a to vůbec není něco, co jsem usoudil podle díry v plotě, je potřeba jít přesně do té díry v plotě. More Robert's guys. Shit, I see him. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Nice and quiet, Texas. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Move up. Move up. Ale až tady bude šance, tak bych tady tu první část ukončil. Je to dobrý v tom, že můžu zjistit, co jak je, a vyladit to. Ale nestřílej ho. Jo, tichý zabití, OK. Velmi správně. A ujistit se, že všechno je v naprostém pořádku. Akorát popravdě nemám nejmenší tušení, jak tady funguje třeba ukládání, paráda. Tak jo. Tak taková úvodní část do tady té velmi zajímavé hry a zase brzo u dalšího The Last of Us, který tady má teď momentálně nejvyšší možnou prioritu. Přece jenom je to nová hra. A je to hra, kterou jsem si chtěl zahrát už před 10 lety, když jsem o ní slyšel, ale... Jo.